ze stadionu se ztrátou 21 a 22 minut. Jelena Nef si dneska užila poskakování a pupování ve Vysočinách. Pump tracku, který je součástí závodu světového poháru na Vysočině teprve. See from the latest shot in the pump track, Boy and Kenna are coming fast. So here she is, sitting in. Cíla na Vysočinu v roce 2011 ještě se svými rodiči a kempovali tady ve stanu. Ten už jako globální hvězda, pravděpodobně trošku s tím zázemím. And here she comes, Vidám. No, jestli no. Zázemí se opravdu daří jen a pouze jednou za sezónu, a to sice ty světový pohárek tady v Novém Městě na Moravě. No a určitě jste zaregistrovali, že nad Vysočina arénou už také krouží. Jeho funkce má na starosti úplně všechno. A také člověk, který má na starosti komunikace se všemi týmy a exkluzovanou Filip Rajsu. Jo, díky, užijte si to!
Jdeme. Minošutým fighterem světa aktuálně se rovná Žilienovi a Solonovi, což se přiblíží se přiloužej Brzovský věk a bude útočit na své premiérové vítězství ve světovém poháru. Každopádně Tomáš Pinkot, který se pro letošek rozloučí další výkony, u tenhle ten útok bude chtít překazit. Ondra Cingra, konec na skvělém 15. místě. Dámy a pánové,